nebo budeme ven? Vstoupíš již do mě, tak já tě nestržím. Tak to nebylo, tak to nebylo. Ale nikdo nedokáže říct, jak to vlastně bylo. Nikdo nedokáže říct, jak to vlastně bylo. Ale kdo dokáže říct, jak to vlastně bylo?
Tak, já mám představení. To jsou všichni. Kolik obrazů se udělalo?